Asi se shodneme na tom, že pohledu na svůdně oblečené nohy do punčocháčů nebo punčoch málo který muž odolá. A jaké jsou současné trendy a jak si správně vybrat, nám dnes poradí Helena Konarovská. Tak, už jsme vám ukázali jedny velmi květované a hodně ostře ornamentované punčocháče. Tam jste přesně viděli, že vzor musí vždycky pokračovat i na zadeček, aby když zvolíte kratší sukni, nebo když si sednete, nesmíte zapomenout, že je vždycky všechno vidět. Takže je potřeba, aby ten vzor vždycky pokračoval až nahoru. Takže pozor, nekupujte si trošku jiný design, kdy máte vlastně ukončený vzor tady a dozadu vám pokračuje zadeček. A nebo musíte nezapomenout zvolit dlouhou sukni. Jakmile zvolíte krátkou sukni a sednete si a je vidět předěl vzoru a jenom toho zpevněného zadečku, je to velmi neestetické, je to vlastně trošku módní chyba. To, u čeho musíte přemýšlet u vzorovaných punčocháčů, protože jsou letos velmi trendy, a ne letos, už je to delší čas, abyste nezvolili vzorovaný vršek, vzorované punčocháče a ještě v jiné barvě. Trošičku se snažte, když si zvolíte vzor na nohy, umět sladit i ten zbytek. Někdy si vždycky uvědomte, že v jednoduchosti je krása a že jenom ty zdobené nožičky stačí a pak už všechno stačí být klasicky čisté a přesto upoutáte a bude to velmi hezky vypadat. Nechte vyniknout jedno, nesnažte se vždycky oblíknout všechno módní a trendy naraz, pak nikdo nevidí nic a celý ten obraz o sobě i o tom, co máte na sobě, rozbijete. Zase uvidíte v záběrech ještě punčochový typ vlastně s pogumovaným švem. Je to pro ženy, tenké punčocháče zepředu velmi elegantní a nevadí ani pokud jste bankovní úřednice a chcete mít aspoň trošku zdobeno, tak vlastně vzadu vidíte jemnou čáru, jakoby šéf, ale je širší, to znamená, že se ho nemusíte tolik hlídat, který je jenom zlacený. Dá se to dát k jakémukoliv společenskému oblečení nebo i na den. No a potom máte vlastně velmi výrazné legíny, kde vlastně vidíte, že je potřeba mít oblečenou patu, to znamená, že můžete mít vepředu pásky a volno, protože máte holé prstíčky, ale pata je vzorně uklizená, buď to do lodičkového typu bez špiček, anebo i do páskového. Většinou je to lepší, elegantnější a ne vždy si žena ohlídá, aby měla ty patičky vzorně upravené. A pokud nestihnete pedikúru, tak toto vás zachrání. Tyto legíny vlastně mají stahovací efekt, mají duhovou barvu, což je teď velmi trendy, to znamená šantungový efekt a vlastně boční šéf, zeštíhlení nohy a vzadu trošku na provokaci vlastně náznak pásku. Mají jednu obrovskou výhodu, stahují nožičku a tak rychle se neroztrhají. Můžete je nosit pod kraťasy ke krátkým šatům, anebo teď, jak se velmi často nosí, halena, která je jenom přepásaná páskem a máte kolem zadečku volno a přitom máte zvýrazněné prsa a dlouhé nohy. Takže se nebojte, legíny jsou pro letošek velkým trendy hitem, nosí se i k letním šatům. Posléze vám ukážeme i vlastně tenké punčocháčové legíny, které jsou jenom navrstvené a používají se k tenkým, lehounkým šatičkám. Novým trendem, trošičku v decentním způsobu vzorovaných punčocháčů, je vlastně styl, kde je ten punčocháč tkán v celku a jsou tam vlastně jenom vynechány vzory. Musíte si představit, jako je normální tetáž, tak pak byl taky branding a ten je vlastně obráceně. Tak tohle je na ten způsob, že vlastně máte černou plochu a pak už je jenom vytaženo trošičku do vzoru. Nikdy to není po celé ploše, protože by to ztratilo ten efekt a vlastně jeden z nejhezčích modelů vlastně k tomu je, že vlastně vám to pokračuje na lítku, jde to teprve z boku směrem ke kolínku a pak to máte na stehnech. Je velmi důležité, jakou zvolíte dílku sukně. Proto s tím počítejte a pokud si takový vzor zvolíte, tak počítejte s délkou sukně. A taky nezapomeňte, většina žen má štíhlý kotníček a nahoru se hodně, třeba do stehínek rozšiřuje, tak je potřeba využít toho štíhlého kotníku a ukázat třeba jenom 15 čísel nad kolenem. Protože potom dál máme ty stehínka větší, aby bylo teplo, aby jsme vždycky udrželi ty mimina, který přece jenom pro ty jsme tady na tom světě. Volte to tak, abyste to zařadili k šatníku opět velmi decentně. Pokud zvolíte způsob brandingu, tak je velmi důležité, abyste k tomu nevolili barevné anebo hodně extravagantní barvičky. Je potřeba to zase sladit. Dejte si pozor, než zvolíte ten punčocháč. O co víc si dáte pozor, o to větší efekt potom získáte. No a abyste nezapomínali i na trošku provokativní mláďata a na možnost určité kreativity a blázniviny, tak na to naštěstí nezapomínají ani výrobci. Tady vlastně vidíte dvojí typ punčocháčů. Jedni jsou hladké, klasické stahovací model, který vám potom ještě ukážem. A vlastně horní punčocháče. Vidíte, že tisíce oček
elasticita, bláznivost, můžete po to dát jakoukoliv barvu, my jsme dali klasickou kombinaci tmavě šedá, světle šedá, ale používá se černá, růžová, zelená, svítivě žlutá. Nebojte se, mláďátka, pokud vyvolíte teď vrchní oblečení většinou černé, protože máte pocit, že to je dramatická barva pro vás, tak k tomu klidně dejte takto bláznivé punčocháče a vlastně pod to si volte barvu, jakou chcete. Je to příjemné, elastické, nemusíte mít strach, dýchá to a taky se to hned tak neroztrhne. A rozhodně zaujmete na první pohled. Aby jsme stále neřešili jenom módní trendy, tak se musíme taky vrátit ke klasice. Je spousta žen, které nemají rádi vzorované punčocháče, ani to nechtějí řešit, volí spíš šperk nebo drahou botičku nebo doplněk jako kabelka. Ale i ty potřebují mít krásné punčocháče. To znamená, tento punčocháč má úžasný efekt. Má stahovací průběhový vlas, to znamená, že vám to celou dobu drží nohu, tvaruje, ale neplacatí, nemění to tvar vaší nohy, jenom jí to pomáhá držet. Má to dvousložkový materiál na bříšku, přestože můžete dýchat, tak vám to trošku pomáhá držet bříško a vlastně, když se otočíte ze zadu, pustí vám to do tvaru prdelku a zase vytvaruje nad zády, nad zadečkem záda, aby to pevně drželo. Další efekt těchto punčocháčů je, že vám nesjíždějí, nezůstávají vám viset v rozkroku, to, co většinou řešíte, anebo vám nedělají vlnky na kotníku, i když máte kotníček velmi štíhlý. Čili pro vás já bych velmi doporučovala, abyste používali takzvaný druhý stupeň stahování nožek, protože to podrží, někdo má celulitídu, někdo má strie, někdo má cokoliv, co si myslí nebo má představu, tak to tomu trošičku pomůže podržet nohu, přitom jí to nemění a dá se v tom dýchat, je to velmi příjemné. Materiál je takový, aby se vám v tom víc ty nožičky nepotily, ani zadeček, ani noha v botě. Takže je potřeba na to myslet, najít si tento styl. Má to jedinou nevýhodu, trošku déle vám trvá, než se do nich oblíknete a musíte si dát práci s tím, abyste to natáhli všude stejně, protože jinak byste změnili hustotu barvy na noze. Tady vidíte, že se nám to povedlo. Barva je jednolitá a je to vlastně barva šedá. Nezapomínejte na ní, je velmi krásná a není tak strohá jako barva černá, ale jinak se vyrábí ve všech barvách.